OK, takže čau lidi, moje jméno je Tickles a já vás vítám u nového videa a dneska to je z Minecraftu. A rozhodl jsem se, že budu natáčet takovou sérii z Minecraftu. A rovnou můžeme začít. Tak. Pojmenujeme si to, tak třeba Tickles, počkaj. Tickles. Série 01 a díl první. A nebo takhle. Dobrý. Dáme si tam generátor, třeba Tickles. YouTube. Třeba. Zapnuto, vychází, zapnuto, OK, vytvořit. Mody teda nemám žádnej, když jsem je zkoušel stáhnout. A prostě to tam nejde dát. Nevím proč. Ale mám aspoň nějaký texture pack, Faithful. Mám i misu, ale to se mi moc nelíbí. Tak, máme vygenerováno. Doufám, že nebudu mít až zas takové lagy. Nebo jestli jo, tak se omlouvám. Tak, co tady máme? Dřevo. Seed nám spadl. Tyčky, krumpáč, akátové dřevo, 2 sekery a 2 jablka. Jo, to se bude hodit. Tak, kopem. Tak, to se celkem hodilo. No. Tak. Půjdu tudy. A nic, já se omlouvám za ty lagy, ale si vypnuté a já si dáme aspoň na 50, ať to je takové reálnější a dobrý. Tak. No, není to moc lepší. Ovečka, to se bude hodit na postýlku. A další 2, super. Tak, dobrý. Ovečky bychom měli, tam jsou koníci. Teď mě někdo volá, tak ignorovat. No, víte co, já si dám nerušit. OK, a jdeme zase zpátky do hraní. Tak, já bych se vrhnul na to dřevo. Ještě tohle, tak. Tak, jdeme na to dřevo. Tam máme to normální, hele, sugar. Co bude hodit? Tak. Tak, to by mohlo stačit. Jo, to stačí. Máme stack a půl stacku. Skoro. Sáznice. Se taky možno bude hodit na někdy. Tak, tohle přeplavem. To si dáme tady.
Tohle si dáme tady, dřevo tady, anebo to uděláme. Tak, já se utopím ještě. Dřevo tady, sekerku tady a jídlo tady jinak. Trošku jsem si to urovnal. Koníčci. Teďkam zkusím, hned tady mám železo, to se bude hodit. To se bude hodit. Tak, uděláme si krafťáka. Stavíme ho třeba sem. Jo, tyčky máme vlastně. Tak, krumpáč a jdem na to železo. Ujky. To nejde. Tak. No, toho železa tu je. Teda jsem nečekal. Takový úlovek. Tak, dobrý. Ještě někde tu je? Ne, dobrý. Tak, to máme. No. Tak. No, to železo, kopání železa mi zabralo hodně času. Tak. Tak. Tady máme koníčky, ovečku. A já myslím, že tady by to bylo vhodné místo na postavení domečku. A tady máme pěknou skupinku prasátek. Die, bitch. Die, bitches. Dobrý. Máme masíčko. Kom rozkopat trávu. No i když ten domeček bych si mohl udělat mimo záznam. Tak. Dobrý. To aspoň vytěžíme. To je nějaká... Aha, to je kejvka. Tak tam se půjdem kouknout potom. Teď potřebuju to, kameny. Ještě se nevyhrabu z toho, přece jenom. No tak, to bude stačit. Doufám. Tak, dobrý. Namali jsme se, teď krafťák mám. Si ho dáme tady a uděláme si pec. Tak, pecičku. Dáme tam půlku a jo, tohle. Tak, tam je další skupinka prasátek. Když urážím Hogiho, ale jsou to prostě prasata. Promiň, Hogi. Tak. No, dobrý. Toho si nebudeme všímat. Tak, kolik už natáčíme? 9 minut. No. Ještě máme 5 minut nebo 6 minut čas. Je, píčka. Tak.
máme to. Pokrok nezastavíš, ano. Nezastavím pokrok. Tak. Uděláme si tohle. A tohle. Dobrý. To jsou základní iron nástroje, já se musím napapat. A co ty na mě tak koukáš? Jo, to postel. Tak, tak máme postýlku. Tak si ji šupneme, až budeme v baráku. Já už budu dělat asi ty základy toho baráčku, ale nevím, jestli mi to vystačí. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Děláme víc. Tak. Já nevím, jak to bude velký, bude to asi tak, nevím, ale projdu si potom pro dřevo a potom to. No. Čekej, kde mám tu moji použitou sekerku? No, tady. Jsem se zlek, že ji nemám. Hej. No, dobrý, tak. No, dobrý, tak velký to může být. Já s tím jsem spokojený. Hele, ty mi tu nalez. Já to stavím a ty mi tu lezíš, pak to tak dopadne. Tak. Dobrý. Postýlku třeba tady. A pec. Tak. Dobrý. To si dáme třeba ke vchodu, tak vchod bude tady. To si dáme tady a tady. Dobrý. Tak, já myslím, že už by to bylo všechno pro tento díl ze základu. V příštím díle já si budu stavět farmu, anebo já budu mimo záznam dostavovat ten barák, takže tak. A potom se můžeme ještě podívat tam, jestli tam není nějaká pyramida. Takže tak, no. Já myslím, že by to stačilo pro tento díl. Já doufám, že se vám tento díl z této série líbil. Když tak, zanechte like, odběr a mějte se. Čauko.